Fortnite emotů každý den ve hře přibývá asi jako hub po dešti v lese na podzim. Hodně. Díky trendům na sociálních sítích a taky proto, že se chcou někteří umělci přes Fortnite zviditelnit, mají teď Epic Games snad nekonečnou zásobu hřibů. A hřiby jsou v tomhle případě zase tanečky, kdyby se někdo ztrácel. Některé denci ale oproti ostatním vynikají. A některé jsou prostě jenom toxic. A já už končím s houbovýma metaforama. Nevím, co to do mě bylo. Snažím se říct, že je hodně způsobů, jak se může emote ve Fortniteu stát populární. A já jsem si pro vás připravil pokračování těch podle mě, a taky podle posledních statistik, aktuálně nejpoužívanějších. Na 10. místě je, řekl bych, ještě nováček, ale tenhle Dariba se dostal do lokru milionů hráčů stejně rychle, jako Deadpool přeruší tohle zatím velice family friendly video nějakou sprostiárnou. Jdem k***a na to! Yes, jdem k***a na to! Samozřejmě se tady bavíme o tanci Deadpoola na začátku jeho nejnovějšího filmu, to je jasný. O kterém se hned první den, co vyšel, začal bavit snad celý svět. Celé socky byly zaplaveny tancujícíma Deadpoolama. I tučňáci věděli, že vyšel nový banger film. Song z Deadpoola se jmenuje Bye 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 a je od teď už rozpadlé, ale dříve velmi úspěšné skupiny NSYNC. Odtamtud můžete znát třeba Justina Timberlakea. Tvůrci ve videoklipu nebojují s členy úřadu pro časové odchylky, ale zdrhají před svou toxickou. Tohle naposledy, přísám, poslední houba. Já se to hodil hodně, že muchomurky jsou to tak trochu toxic, jako jedovatý, víš? Utíkají před toxickou přítelkyní, která s nimi manipulovala a oni se chcou z toho vztahu dostat pryč. Proto se ten song jmenuje Bye Bye Bye. Už toho mají dost a loučí se s ní. A stejně crazy jako jejich přítelkyně, která chodila s několika borci najednou, WTF, je fakt, že Ryan Reynolds, herec Deadpoola, netančil ve filmu. Ne, ve skutečnosti to byl Nick Pauly, profi tanečník. Tohle video, co jsem vyhrabal, je jeho přihláška na konkurs o tuhle roli. Strašně dobrý. Stejně jako číslo 9. Surf and Bird. Který se dostal do videa hlavně proto, že byl v Battle Passe. Obecně platí, že emoty z Battle Passu jsou dostupnější pro více hráčů a tím pádem používanější. Jako to třeba bude i u druhého nejpoužívanějšího emotu v tomto videu. Surf and Bird si ale rozhodně zaslouží tedy být, protože je vtipný a chytlavý, což je přesně kombo, co mám třeba já u Fortnite Danceu hrát, a proslavil ho, jak určitě víte. Jste hráli první sezónu, kapitoly 5. Peter Griffin ze seriálu Family Guy, který se stal touto písní posedlý. Nemohl jí přestat zpívat, což přivedlo jeho ženu k šílenství. Petře, mohl bys tu písničku vypnout? Pouštíš si, co jsme přišli domů? Tento moment se stal pro všechny fanoušky Family Guy naprosto nezapomenutelným. Díky Petrově extrémnímu nadšení pro píseň a jeho nekonečné opakování textu. To slovo je pták a byl to pták. Přísám, že celý den, po tom, co jsem dopsal tohle video, jsem si to zpíval. Tahle scéna je často považována za jeden z nejzábavnějších okamžiků z celého seriálu a rozhodně posílila popularitu této retro songy od skupiny Trashmen z roku 1963. To byly jednodušší časy, co? Prostě se zpívalo o ptákovi. Žádný TikTok, závislost, deprese, ani toxické vztahy. Číslo 8. Dance Monkey. Další zvíře, to je dobrý. A taky TikTok, závislost, doufám, že ne deprese, ani toxické vztahy. Od teď se totiž dostáváme na vlnu TikTok trendy. Dance Monkey byla ve své době velká. Na YouTube si tancuje se 2 miliardami zhlédnutí. Zpěvačka Tones and I se díky ní stala už ve svých 19 letech známou po celém světě. Ano, ve skutečnosti není děda s plnou vousem, kdyby někoho smátl klip. Velké zklamání. Nicméně videa s jejím chytlavým beatem se na TikToku šířily jako mor. A není tedy divu, že svými tóny nakazila i Fortnite komunitu. Billy Bounce, OG emote z první kapitoly.
který si stále i přes svou tvrdou konkurenci drží svou popularitu. Tento už virální dědeček se šířil po internetu šílenou rychlostí ještě před TikTokem, Reelsama, Shortama. Byla to totiž jedna z prvních fakt populárních virálních výzev. Šlo tam o to zatančit hiphopový zábavný tanec a potom vyzvat někoho dalšího. Zajímavé je, že neexistuje žádný úplně originální Billy Bounce song. Lidi to tancovali na všechny možné beaty a vytvářeli s tímto tancem své vlastní videoklipy. Tanec, co máme ve videu, je inspirovaný videem Billy Bounce Dance Battle, kde dělá týpek taneční souboj proti vrahounovi v masce. A song použitý v tomto videu je zase remix hiphopového songu od Trillville Sumcut. Strašně se to kombinuje. A myslím si, že k tomuhle tanci strašně dobře sedí. 6. 2C Slide. Tenhle virální hit od Drakea se stal populárním hlavně díky svým jednoduchým tanečním pohybům. Vyšel v roce 2020 a nečekaně ovládl platformy jako TikTok, kde lidi napodobovali ty taneční kroky. Pravá noha nahoru, levá noha skluz. Jo, lidi na internetu z nějakého důvodu strašně rádi tančí stejné lehké tanečky. Máme to v sobě naprogramované asi. Dá si někdo houbu? Ha? Do Fortniteu vyšel Dance ve druhé sezóně kapitoly 2 a dodnes je velmi oblíbený. V shopu se objevil už 65krát, což je nářez. It's a vibe emote za 300 V-Bucků. Těžce se mi tomuhle říká teda tanec. Tohle bych zatančil i já a to jsem na tanec talentovaný asi jako houba. Ale lidi, je používaný podle statistik více než Billy Bounce i 2Z Slide, takže ho sem musím dát. Má tady skoro 20 milionů použití a to tyhle statistiky nejsou aktuální, jo, jsou opožděné. Jedná se o upravenou verzi songu Allo on Dance, tak tančíme v překladu. Allo on Dance. Text písně od Stroma je zatracený Francouz, jak se to vyslovuje. Je to prostě o tom, jak se lidé snaží uniknout každodenním starostem a stresu. Zpívá o různých problémech života, jako jsou peníze, práce, rodina a osobní neštěstí. Jo, dost vážná témata, což do Fortniteu úplně jako nesedí. Tam řešíme jináčí věci, jako jsou hackři, bugy a toxic hráči. Myslím si tedy, že je tak extrémně populární hlavně proto, že je prostě chytlava. Nemusíte ji rozumět a zamilujete si. I přesto, že je tenhle song tak starý, že má nejvyšší kvalitu na YouTube 360p. A to P je tady zkrátka pro pravěk. Ale miluju to. Číslo 4. My World. Tady se dostáváme do sekce, kde ty emoty už prostě musíte znát, pokud hrajete Fortnite. My World jste pravděpodobně tančili, i když ho nemáte, protože je synced, takže se k němu můžete připojit. A je to v podstatě starter pack u každého hráče, co hraje tento skin. Nebo mi to tak aspoň přijde. Inspirace Denzu, Ayo a Teo, Fly and Ghetto. Ten byl samozřejmě populární už předtím, než se dostal do hry, ale spousta lidí se o něm dozvěděla právě díky Fortniteu, který ho ještě více spopularizoval. Jak můžete vidět i v koment sekci. Trojka. Rolly. Další legendární emote z roku 2020, který byl v shopu, a teď se držte, už 84krát. To je nejvícekrát ze všech emotů z dnešního videa. A dělali ho ti stejní divočáci, Ayo a Teo, jako My World, tu písničku předtím. Tihle borci slušně ovládli Fortnite scénu. Tentokrát je emote inspirovaný songem Rolex, což je jejich největší hit a na YouTube má 1 miliardu zhlédnutí. Čemuž 100% přispěl i úspěch ve Fortniteu. Steady. Druhý nejpoužívanější emote ve Fortniteu je z Battle Passu. Je to tak. Vyšel ve třetí sezóně kapitoly 3, Vibin, a lidi s ním vibují dodnes. Je inspirovaný tímhle songem, budeme mu říkat Betty. Na kterém se podílelo hned několik interpretů. Plus má zase klasicky našlapanou choreografii, což je, jak jsme se dneska dozvěděli, základ na virál, co se dostane do celého světa. Dejte lidem něco, co zvládnou zatančit, s chytlavou melodií a vyhráli jste ve světě moderní hudby. Gratuluji, tady máte pohár. Oh, wow. A pohár dnes dostane i naše číslo jednička. Griddy. Které v téhle hitparádě vede ve velkém stylu se skoro 54 miliony použití ve Fortniteu.
To je zhruba o 20 milionů víc než druhé místo. Mazec, jak moc oblíbený tento mím tanec se zajímavým původem je. Originální tvůrce je Mike Wazowski. Ne, zranda, tanec dostal jméno podle svého tvůrce Elena Griddy Davise. Ano, jeho prostřední jméno je Griddy. A tenhle týpek svůj tanec naučil hráče amerického fotbalu Justina Jeffersona z týmu Minnesota Vikings, který ho začal na oslavu touchdownu tancovat, což vedlo samozřejmě k tomu, že se taneček začali učit nazpaměť všichni z celého světa a stal se extrémním trendem. Nejen mezi hráči amerického fotbalu, ale i na sociálních sítích a zatančili si ho i legendy, jako je Elf, Medvídek Pooh a také tenhle kid. Který podle mě hitnul nejlepší The Griddy všech dob. Song, co použili k dancu ve Fortniteu, se jmenuje Right Foot Creep od Young Boy Never Broke Again. A ku podivu to není ani jeho největší hit. Pokud jste se ale vy dodívali až sem, hitněte The Griddy, nebo tlačítko like, a pokud některé z emotů budete pořizovat, nezapomeňte si předtím nahodit do shopu můj sac Top Mid Runner. Podpoříte tím mou tvorbu, jako je tohle video. Upatrujte se a uvidíme se u příštího. Ahoj, my name is Bert.